Máru čak, no, Viktor Kalík, ten tam teď nepomysl ani stále nějak to přiče, to říže. No, potící vůbec, jsem to ještě hodně, takže to tam zahne ze startu. A už je tam Matěj Chalupy, takže Bílina Hoká tým. Takže Matěj Chalupy na čele, Viktor Kalík na trojce Hoká tým 53, 53, ve čtvrtce. Vítky tam ještě zkoušel útok na Matěja, ten to chce zavřel, takže nakonec do Matěj Chalupy nebo Viktor Kalík. No, Viktor tady tu rovinku umí, ale teďka tam asi půl metru.